pracovat. Já to toho z malinké tálie. A vytáhnu ho tímto způsobem. Do 3 metrů 80. Když bude na nejvyšší spruši a Beňa ho bez se zhodí, tak se mu to nepodaří, protože jsou to bezpečnostní západky, které si jakékoliv zátěží prostě nepustí. Já tam vyležím. Pojď! Pojď! Neboj se toho! Skok! Dobře, to trošku se to dole. No, je to trošku. Ty vole, bubny! Ale dál to je reklama na živce. Kupte si ho. Firma Berner. Tak, představte si, kdyby s tím želvíkem chodil někde po ulici. Žádný to plní prostě každý. A teďka za týden, protože žebřík je tak váží 12 kg a tímto způsobem se demontuje. Šup, zamrznu to trochu, ale... Šup, šup. Šup, šup, šup. Já myslím, že máš někoho zájemce. Tak a teď nám to několik stojí a... Já to se stalo. Ty vole, tady to zase to trochu. To sporu. No. Ty vole, ani... Ty jsem neviděl toto. Stop! Pojď dolů. Pojď. Já už to vidím, tady když to padlo, tam strčil papír nebo co. To je koko, co to je? Koťáš na to jenom si. Co to je, tak já si nějakou stránku, vole. Nemůžeme divit, že tam, když tam jde nějaký kokotky, vole. Co to je? Ty vole. A je to v prdeli. Je to hajdu, to zastavu, vidíš? Vlastně to rovnit, Větko. Nesám. Tak, perfektně. Tak a ještě jednou, abyste viděli. Tak pojď, ještě jednou. Co? Dvakrát. Jo, Řekni, až už to bude moc. Para! To stučí. Jdeš na tu střechu? Někomu do pokoja, pojď tam přistav normálně. To by byla prdel. Kochnu. A tu. Tam to když někdo, nějaký kokot prostě strčil nějaký plast, kousek, někde se tam dostal a tím pádem prostě se viděli, co se stalo, že? To prostě nešlo dovnitř. Nejlepší, když si tam křikne. Tak a je to. Konec, co se si ukáže, jo? Akční cena 3590 bez DPH, plus 30 poštu.